Zemědělství před listopadem 89. Po válce se československému zemědělství dařilo. Máme raný brambor tolik, že plně uspokojí domácí trh a že zbude ještě na vývoz. S nástupem komunistického režimu pak proběhla takzvaná kolektivizace. Návrh vzorových stanov jednotných zemědělských družstev je historickou událostí ve vývoji naší vesnice. Tedy znárodnění a spojení celého zemědělského sektoru do jednoho velkého celku. U nás už se nehádáme, kdo má větší pole land. Ze soukromých zemědělců, farmářů a sedláků se tak stali družstevníci. K dosavadním 70 členům družstva přistoupilo nových 160, je nutné určit každé skupině stálé pracoviště s potřebným inventářem. Jednotná zemědělská družstva, neboli zkráceně JZD, zásobovala československé obyvatelstvo plodinami, masem a dalšími agroprodukty. V závodě Milex v Leviciach začali tiež po dohodě so školami akciu Mlieko mladým. I na zemědělství se vztahovaly pětiletky a družstva tak musela plnit plány. Výsledků v rostlinné i živočišné výrobě se podařilo za dosavadní 4 roky 6. pětiletky dosáhnout jednotnému zemědělskému družstvu Rudý Říjen se sídlem v Raděměři na Svitavsku. Mnohdy za pomocí vydatného množství chemie. Jistou chemii do hajzlu. Předsedové družstev požívali na venkově zvláštních výsad. Kdepak to nepřichází k úvahu. Technika však oproti západu zaostávala. Pan Pula, jak to chodí? Chodí to výborně, ale neseje to. Ovšem jedno družstvo se vymykalo. JZD Slušovice v čele s předsedou Františkem Čubou nezůstalo jen uplnění národohospodářských plánů, ale posunulo svoje aktivity až k výrobě počítačů, koňským dostihům a vlastním obchodním domům. Není šance proti značce. Made in Slušovice. Jo, ve Slušovicích bylo všechno možné. Si myslím, že je třeba vysoko si vážit to, co urobili chlapi v Slušovicích. Je to svým způsobem překonání toho Tomáša Baťu. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr kanálu OneTV.cz, ať nepřijdete o další skvělá videa.